Jak vznikla psychologie? Co je to psychoanalýza nebo behaviorismus a jak se v počátečních psychologických směrech vyznat? To se vám dnes pokusím shrnout. Zdravím, já jsem Teres a dnes bych vám chtěla něco o těchto počátečních směrech psychologie povědět. Jen pro začátek, nejsem žádný odborník a psychologii se věnuju jen ve svém volném čase. Tím, že se ale psychologii věnuju, se setkávám s tím, že pro běžného člověka je spousta definic a termínů složitě vysvětlena. Proto bych se vám to dneska chtěla pokusit shrnout trochu jednodušeji a snad i trochu zábavnější formou. Tak jo, pojďme na to. Vše začalo roku 1879, kdy Wilhelm Wundt zakládá první psychologickou laboratoř. Můžeme tedy hovořit o prvním psychologickém směru, neboli experimentální psychologii. A proč je experimentální? Jak můžete odhadnout z názvu, psychologové se v tomto období zabývali hlavně měřitelnými experimenty, díky kterým se i psychologie mohla stát vědou a napomohlo to k tomu, aby byla jako věda uznána. K experimentům, které prováděli, byla využita metoda introspekce, která vychází už z filozofie a byla známá již dlouhou dobu předtím, než psychologie byla založena jako věda. Wilhelm Wundt ale tuhle introspekci pozdvihl ještě o level výš. A co je ta introspekce? Ve zkratce je introspekce stav, kdy zachycujeme a popisujeme na základě nějaké události to, co cítíme, co se v nás děje a jak danou situaci prožíváme. To, v čem Wundt učinil rozdíl, bylo, že hledal spojitost mezi tím, co cítíme, a tou konkrétní situací. Například přiměl své žáky k poslechu metronomu. Ti pak v závislosti na změnu rychlosti a intenzity úderů popisovali svoje dojmy. Pojďme teď na chvíli odbočit od psychologie a věnovat se trošku víc seberozvoji. Pokud na introspekci totiž nepohlížíme jen jako na vědeckou metodu, může být skvělým nástrojem k tomu, jak si být vědom svých pocitů. Zkuste se schválně někdy na chvíli zastavit. Pozorovat, co cítíte, co se ve vás děje a jak na vás okolní věmy působí. Jak se právě teď cítíte? Dobře, ale teď už zpátky k psychologii. Overall, právě díky tomu, že experimenty mohly nějakým způsobem měřit, začala být psychologie uznávaná jako věda. Experimenty se ze začátku zaměřovaly na jednodušší procesy, jako bylo třeba smyslové vnímání, učení a nebo propojení si informací. A až později se začínaly zabývat těmi složitějšími, jako bylo třeba myšlení. A jakýže byl další směr? Psychologové se věnovali hlavně vnímání a tomu, jak náš mozek zpracovává informace a jak je vnímá. Například, když vám ukážu tenhle obrázek, váš mozek se automaticky doplní, že vidí trojúhelník. Přitom tvary na obrázku trojúhelníky nejsou. Mozek má tendence hledat perfektní tvary a proto obrázek vnímá jinačí, než ve skutečnosti je. Gestalt psychologie má několik vlastních zákonů toho, jak člověk vnímá, a bylo by hodně nadlouho se je tady vysvětlovat, proto si když tak představíme někdy příště. Pro Gestalt byl tedy hodně důležitý celek a prosazovali to, že člověk je nějaká celistvá bytost. Hlavními představiteli jsou psychologové jako Kurt Kofka, Max Wertheimer anebo Wolfgang Kohler. Důležitým představitelem byl Sigmund Freud, který přišel s pojmy jako je vědomí, nevědomí a předvědomí. Psychoanalýza je směr, který obsahuje několik teorií jak osobnosti, tak psychiky celkově. Další z pojmů jsou třeba obranné mechanismy. Mezi obranné mechanismy patří třeba potlačení emocí, racionalizace anebo jednoduše popření nějaký situace. Důležitý je ale vědět, že obranné mechanismy používáme nevědomně. Asi to každý známe. Stanovili jsme si nějaký cíl a jakmile se nám nedaří se k němu dostat, tak máme tendenci odbíhat a stanovovat si další a jiné. Je důležité si uvědomit, že na tom ale není nic špatného, jelikož obranné mechanismy mají hlavní roli nás chránit. Do té doby, dokud je nepoužíváme až moc, tak nám vlastně v ničem neškodí. Pojďme se zase na chvilku zamyslet. Jak často používáme obranné mechanismy k tomu, abychom se nemuseli věnovat svým problémům? Kdy nám obranné mechanismy mohou pomáhat a kdy nám škodí? Přesto, jak je tohle individuální, tak si myslím, že je fajn si jen tak zreflektovat, co všechno vlastně potlačujeme. Co potlačujeme záměrně, co je dobře, že potlačujeme
Co bychom naopak mohli změnit? V analýze se zaměřovali více na to, co lidskou psychiku ovlivňuje a co ji formuje. Z psychoanalýzy vychází spousta významných psychologů, jako je třeba Carl Gustav Jung nebo Alfred Adler. Psychoanalýza se dodnes využívá při terapiích a Sigmund Freud dal vlastně předlohu pro takovou moderní terapii, kterou si asi všichni představíme, kdy pacient jenom mluví a vlastně vykládá terapeutovi, co cítí. Zaměřil se především na chování a jeho zakladatel, James Watson, předmět psychologie doslova definoval jako studium chování lidí a zvířat. Předpokládal, že všechno, co děláme a cítíme, je pouze reakcí na nějakou vnější okolnost. Při řešení důvodu chování vůbec nebrali v potaz něco jako zkušenost nebo osobní prožívání a zaměřovali se jen na ty vnější okolnosti a vlivy. Vycházeli tak z výzkumu fyziologa Ivana Pavlova. Ten přišel na zákon podmíněných reflexů, které jsou na rozdíl od nepodmíněných naučené. Jeho výzkum spočíval v tom, že pokaždé, když psům přinesl jídlo, zacinkal u toho na zvonek. Stačilo pár pokusů a psi začali automaticky po zacinkání zvonku slnit a jejich tělo tedy očekávalo potravu. Osobnost člověka vnímali jako naučený soubor vlastností a schopností. Přestože dnes se od behaviorismu ustoupilo a už je považován za neaktuální, doteď nám z něj zůstaly nějaké metody a praktiky, které se používají třeba při terapiích. Hodně užitečná může být taková metoda mentálního stopu. Že kdykoliv nás napadnou nějaké negativní myšlenky, měli bychom si jednoduše říci stop a myšlenky přerušit. Potom se můžeme zamýšlet nad tím, odkud přišly, co je vyvolalo a jak s nimi můžeme pracovat. Schválně tuhle metodu můžete zkusit někdy při sobě, když budete třeba pociťovat, že na vás jde vztek, hněv a nebo třeba nějaké myšlenky, které víte, že nejsou třeba pravdivé. Tak jo, tohle byly jedny z prvních směrů psychologie. Nezbývá mi než se rozloučit a doufám, že se vám video líbilo. Budu ráda za každou zpětnou vazbu a třeba někdy příště. Tak čau.